Tak asi začneme. Moje jméno je Olaf a připravil jsem si dneska pro vás takovou přednášku o videohrách a vyprávění. Máme na to půl hodiny, takže budeme se trošku. Takže začneme takovým citátem od jednoho vizionáře, který se hodí k tomu tématu dnešnímu. Takže vlastně John Carmack říká, že příběh ve hře je zhruba tak stejně důležitý jako porno. Když se podíváme na to, co to vlastně znamená, tak otázka, kolik lidí sleduje porno. Nebudeme to tady si rozebírat, si každý zamyslet na tom sám, nebudeme se tady hlásit. Jak jsou na tom vaši kamarádi? Sleduje porno? Taky, nevím, prosím. Co vaše sestra? Váš otec? Babička? Myslím si, že to sledování toho porno není to s ním moc slavný. Jak byste hodnotili sledování filmu těchto lidí, co jsem jmenoval? Myslím, že aspoň každý z nich už nějaký film viděl s příběhem. A jak jsou na tom zraní? No, troufám si tvrdit, že to bude spíš blíž k tomu pornu, než k těm filmům. Co z toho vyplývá pro nás, vývojáře, je, že potřeba přestat dělat porno a začít dělat příběhy. Takže o tom bude ta moje přednáška. To je takový úvod, kdybych vás trochu naladil. Promluvíme si o tom, co vlastně, kdo vlastně ty příběhy potřebuje. Zeptám se, co jsou to vlastně dobré příběhy. Podíváme se o tom, jak se vypráví příběhy. Podíváme se na potenciál her a pak se podíváme, jak vlastně ty příběhy ve hrách vypadají. Takže, kdo potřebuje příběhy? Našli bychom asi hodně her, které příběhy nepotřebují. S knížkama je to podobné, taky by se našlo spousta knih, kde vlastně příběh není důležitý. Když se podíváme na televizi, tak tam se mě těžko hledá témata, kde příběhy vůbec nejsou. Možná zprávy o počasí, ale to je vlastně taky trošku příběh. V divadle dalo by se říct, že opera a balet není tam příběh za taková důležitá složka. No ve filmu, hodně filmů se snaží příběh nemít a s tím pornem o tom už nemluvím. Ale kdo příběhy potřebuje, jsou lidé. Protože příběhy je vlastně slouží k tomu, aby komunikovali určité komplexní informace. Lidé mají mozek způsobený tak, aby právě skrze ty příběhy ty informace dokázali vstřebávat. Dokázali vstřebávat zážitky, emoce, znalosti. Takže lidi potřebují příběhy. Teď se tady podíváme, co je to vlastně dobrý příběh. Jak ho poznáme? Je to poměrně ošemetná otázka, není na to žádná odpověď, která by byla správná. On jsem si tady vypsal pár věcí, které by se dalo říct, že pro dobrý příběh možná má nějaký význam. Takže ten příběh by měl být zajímavý, unikátní, originální. Taky můžeme mluvit o nějaké hloubce příběhu, která je důležitá, kolik má emocí, jak je komplexní, jak je obsáhlý. A taky, co je velmi důležité, příběh by měl mít nějaký smysl, měl by co říct. Z toho samozřejmě nepoznáme, jestli je ten příběh dobrý nebo ne, ale můžeme si to každý sám třeba nějak zhodnotit. Co potřebují příběhy, jsou postavy. Postavy, jejich vztahy mezi těma postavama, jejich, jak se vyvíjí ty postavy skrz ten příběh, v průběhu toho příběhu, a také konflikty mezi postavama, vnitřní konflikty. Jsou to pak taky volby těch postav a pak příběhy taky potřebují nějaké principy nebo obecné pravdy, které právě skrz ten příběh ten vypravěč, ten uživatelům nebo recipientům dává. Takže to je asi k dobrým příběhům. A teď se podíváme na to, jak
se vypráví. Příběhy jsou transmediální fenomény. To znamená, že každé médium vypráví příběh jiné. Každé médium má svůj vlastní jazyk. Když se podíváme do historie, mám tady takovou časovou osu, tak mluvené příběhy, literatura, divadlo, to jsou média, které už tradičně příběhy vypráví. Vlastně jazyk sám se vyvíjel před stovkami milionů let. Asi trvalo hodně dlouho, než vlastně lidi se naučili mluvit, než začali vyprávět příběhy. Z psaní to bylo podobné, taky před tisícemi lety začali se nějací lidé zabývat, jak něco zaznamenat, napsat si, co mají nakoupit, nebo co se událo. A vzniklo z toho psaní. A postupem času se lidé naučili ty příběhy zapisovat. Na divadle, které začalo vlastně nějakými rituály, obřady, se to vyvinulo v to, co známe divadlo. Samozřejmě v průběhu té historie se tam objevovaly třeba nové technologie. Například v polovině 15. století Jan Gutenberg vynalazil knihtisk. On ho nevynalazil kvůli tomu, aby se mohli tisknout knihy, ale aby ti přepisovači dělali jiný chyb. Ale tenhle vynález se docela uchytil a vedlo to knihám, jak je známe dnes. Divadlo se taky vyvíjelo a vlastně, když se podíváme, tak už se tam staly jenom takové malé drobné události, které na způsob, jakým to médium vypráví, nemá zase tak velký vliv. Takže jak vidíme, ty černé šipky, ty vlastně ukazují ten tisíciletý vývoj toho způsobu, jakým to médium může vyprávět, vlastně lidé nacházet ten způsob. A potom za tou šipkou červenou už probíhá vlastní tvorba těch příběhů. Když se podíváme na mladší média, příklad filmy a pak samozřejmě naše videohry, tak tam je situace trošku jiná, protože tyhle média jsou mladší. Takže když se podíváme na filmy, první film, nebo jeden z prvních filmů, nevím, jestli se to zpustím, mám kousek tady pustím, abyste si udělali představu o tom, jak vlastně vypadal první film. Vidíte, jde pouze o technologii, kamera je postavená, snímá záběr lidí vycházející z Lumiérovy továrny a to trvá 10 minut. Takže můžeme jít dál. O něco později už se nějací tvůrci, Georges Méliès, snažil tím filmovým médiem vyprávět nějaký příběh. Takže podobně jako v divadle se tam nastavil nějaké herce. Cesta na měsíc podle románu Jules Verna. Jsou tam prostě kolikem zemá. Ale vidíte, že tam je zase kamera postavená a tam poskakují nějací lidičci, taky to má asi 10 minut ten celý film. Ale už se tam snažil vlastně nějak vyprávět. O rok později vznikl docela předvádný film režiséra Portera, kde vlastně už se prvně začalo pracovat s natáčením na místě, začali se používat střihy, to velká velková loupež. Když se podíváte, jak to zhruba vypadá, tak možná vám to přijde, ale v té době to byl naprosto převratný film. Protože pořád filmy jsou němé a tady
tady už vlastně se pracuje se střihovou skladbou, která dává tomu vypravování si různé další významy. Ale vidíte, je to ještě na míle zvládáno toho, co máme teď. No a pak už se to vyvíjelo, přišel zvuk a potom někdy od 40. let už zhruba to médium filmové vypadá tak, jak to známe dnes a prostě probíhá ten vývoj jenom toho té obsahové stránky. Když se podívám na hry, tak prvních 20 let vývoje her se vlastně nic moc nedělo, že příběhu. A potom se tady začínají objevovat prostě nějaké pokusy. A jak vidíme naši červenou čáru, pořád ještě vzniká výroba technologie. A tady nám už pomalu naši inženýři vyrábí ty nástroje, se kterými můžou tvůrci pracovat a můžou se už začít soustředovat na obsah. Takže, co jsem chtěl vlastně tady ukázat, je, že vývoj toho média trvá dlouho a lidé se musí naučit vlastně s tím pracovat. Musí se naučit, jak vlastně to vyprávění dělat, jak pracovat s tím obsahem. Teď se podíváme na potenciál her, z hlediska to, co nabízí. Hry jsou procedurální, to znamená, že můžou zpracovávat různé informace a dávat různé výsledky. Hráč se může účastnit toho, co se děje ve hře, což je důležitá interaktivita. Hry vytváří také virtuální prostory a můžou obsahovat spoustu informací, takřka encyklopedických. Co hry dávají hráči? Je to zábava, což to bych asi tady nerozebíral, to je tak na samostatnou přednášku. Hry dávají hráči výzvy, tady ale pozor, tyhle výzvy můžou dost často negativně ovlivňovat právě vyprávění toho příběhu. Hráč se do těch her může ponořit do toho příběhu, toho dění. Hráč má vliv, může ovlivňovat ty věci, což je velice důležité. A potom hráč má možnost se transformovat vlastně do té postavy, kterou hraje. Takže to jsou takové teoretické záležitosti. Nemám moc času, abych to rozbíral dál. Tak, když se podíváme, jak to vlastně vypadá z příběhy ve hrách, tak mi to bych se vrátil k tomu citátu, který jsme měli na začátek. Takže jak to vlastně vypadá? Mají pornofilmy dobré příběhy? Mají hry dobré příběhy? Odpověď je ne. Ale dobrá zpráva pro jejich tvůrce je, že vydělávají dost velké peníze. Což vlastně znamená, že ti tvůrci nemají moc důvodů, proč se s příběh zabývat. Vlastně situace vypadá tak momentálně u tvůrců her, že nejdřív je zajímá technologie, potřebují mít, aby ta hra vůbec vznikla. Důležité, firma taky potřebuje kameru, bez ní nemůže natáčet. Pak se tvůrci zabývají tím, jak ta hra vlastně vypadá, protože ta grafika tu hru prodává, ty lidi, když si kupujou, tak vidí, co si vlastně kupujou. No a potom, když nějací tvůrci mají ještě čas, tak si třeba zabývají příběhy. Samozřejmě jsou i výjimky, možná znáte nějaké hry, které fungují trošku jinak, ale moc jich není. Takže, co z toho plyne? Dobré hry, dobré příběhy ve hrách budou, myslím si, že ten čas nastane brzo. Kdy, přesně nevím, záleží na nás výváři. Co pro to musíme udělat? Musíme pochopit, že hry jsou stroje. Je to zařízení, které pracuje. Je důležité, aby designéři pracovali s programátory na tom, jak ten stroj vlastně funguje. Designéři se musí naučit používat technologii, matematiku, všechny ty věci, které ten stroj umožňuje. Musíme začít brát příběh jako něco víc, než jenom ospravedlnění těch herních výzev, které ve hře máme. A musíme taky chápat, co to vlastně je ten dobrý příběh. Což je docela obtížná otázka. Co by měli dělat designéři, aby se nám posunulo? Měli by začít studovat vlastně tu historii vyprávění příběhů, tak jak jsem ji popsal, aby vůbec chápali, jak se to vyvíjí, jak to spěje. A zároveň
zároveň by měli zapomenout na tyhle tradiční média, jak vyprávějí příběhy, protože hry jsou úplně jiné. Musí vytvořit nový jazyk, se kterým budou pracovat při tom vyprávění. Není možné, aby používali text nebo filmečky. Hry mají prostě jiné možnosti a ten příběh musí být vyprávěný. Velice důležité je taky to, aby ty herní mechaniky byly udělány tak, aby ten příběh podporovali. Nemůžete dělat příběh ve hře, jejíž mechaniky prostě vůbec s tím příběhem nesouvisí nebo s těma postavama, které máte. Takže pokud chcete mít příběh ve hře, tak musíte mít ty mechaniky, které budou podporovat. Pak velmi důležitá věc nakonec je, že tvůrci her musí zapomenout na takovou tu absolutní kontrolu, který má tvůrce těch tradičních médií, příběhů v tradičních médiích, musí zapomenout na to, že dá tomu hráči přesně nalajnováno, co se udělí v tom příběhu, ale musí přistoupit k tomu tak, že tomu hráči dá volnost. A tu kontrolu si zajistí právě pomocí pravidel, pomocí různých mechanismů, které toho hráče povedou tím příběhem tam, kam potřebuje. A to je ode mě všechno. Co jsem vám chtěl dnes tomu říct za tu půl hodinku. A děkuji vám a pak bych vás chtěl pozvat na workshop, který jsem si připravil. Bude ve 12 hodin, pokud časový program téhle přednášky té akce bude fungovat. A byl to v malém sálu a budeme se zabývat právě praktickou implementací toho, co jsem tady říkal, konkrétně na interaktivní dialozích. Takže to všechno. Máte nějaké otázky na to? Tak díky za pozornost.